Český olympijský výbor s naším oficiálním partnerem Alpine Pro spolupracuje vlastně už druhou olympiádu. Ten sportovní výkon je samozřejmě mnohofaktorová záležitost a nedílnou součástí je oblečení, protože otázka termoregulace je důležitá a proto materiály, které používá tato firma, jsou vynikající a splňují právě to, co pro ten výkon je potřeba. Testování probíhalo hlavně při sportovní činnosti na vodě, potom v posilovně, při skvoši a dalších jiných sportech. Musím říct, že materiály všechny fungovaly super. Hlavně se mi líbil ten materiál, když se zmokne, tak se zobrazují různý motivy, což se bude hodit hlavně při londýnské olympiádě, kde předpokládáme déšť. To si myslím, že bude hodně trendový. A potom i teflonový materiál, který se nedá umazat, to si myslím, že bude taky velká výhra, protože pokud bude tričko bílý, tak samozřejmě to je výhra. To testování bylo jak ve fitcentru, tak při běhání, tak na běžkách a potom hlavně při lezení v zimních Alpách. Každopádně si myslím, že to jsou takové zase ty poslední výkřiky toho moderního dneska průmyslu oděvního a je to v pořádku, že Alpine Pro na tom nešetří a že nás oblíká do toho nejlepšího.